Spoustu známých kapel si na vrcholu své slávy udělá kreativní pauzu. Pořád rozhovor sněl kreativní pauzu ještě předtím, než se slavným stal. Každopádně pokračujeme a dneska tady máme mladou slečnu, která dřív ve svém pokoji ráda mluvila do foťáku a dnes zpívá o malování a má štěně. Tak já vás vítám v areálu Café Pragovka. Dneska tu máme Gabrielu Heclovou, a.k.a. Gabi, a.k.a. Gabriele Hecl. Ahoj. Ano. Ahoj, ahoj. No a stejně jako má Gabča více alias, tak má i v životě více aktivit. Je to zpěvačka, herečka, studentka, taky ex-youtuberka. Ex-youtuberka zní skvěle, ano. Nebo jak se říkáš? No, jako ex-youtuberka. Ex-youtuberka. Jsi možná první ex-youtuberka v Čechách, ne? Nebo vykašlal jsem to už někdo před tebou? No spousta lidí, ale jako jo. Nějak tak průběžně. Nebo spíš mám pocit, že já jsem to tak nějak jako odstartovala celý, že... Jsi trendsetter v tomhle. Jsem přesně trendsetter. Ty, pak tak jsem rád, že tu máme takovýhle trendsetter. A ono je teda jako spousta lidí furt točí, takže... Jasně. No a my tu máme dneska i důvod vlastně, proč jsi minule nedorazila na rozhovor. Ano. Vlastně natáčíme o týden později, než jsme původně měli. I řekneš nám, co se stalo. Řeknu vám to, já jsem zaregistrovaná v organizaci pro psí oči, která se stará o psy, kterým umřou majitele a který se špatně starají a tak dále. To znamená, že jsem dočasná majitelka štěněte, který mi den nebo večer před tím, než jsme měli mít rozhovor, přidělili. A dejme tomu, že z pejska lezly takovýhle žížaly a já jsem z toho byla prostě... Čím ho krmíš, že z něj lezly takovýhle žížaly? No, jako byl nevod červený a museli jsme pak na veterinu. A je to taková kulička, že jsem mu to odpustila, ale teda bylo to strašný. Fakt se mi jako hodně chtělo zvracet. Hodně a nespala jsem vůbec. Je pravda, že vypadá jako krásný lední medvěd mladý. To jo. A jak mu říkáš? Říkám mu Django. Ale to se netrefla barvu, ne? Úplně. Django v negativu možná. No my jsme totiž původně mu vůbec nechtěli dávat jméno, aby jsme si k němu nevytvořili vztah. Jo. A majitelka té organizace, nebo jako slečna, která to založila, která se o to všechno stará, o ty psy a sváží je, což je fakt neuvěřitelný člověk, nechápu to, jak to zvládá, tak mi řekla, no musíte s ním na veterinu a musíte ho pojmenovat. A my jsme mu do té doby jako říkali, štěně, negře. A pak jsem přišla na tu veterinu. A tak jak se pejsek jmenuje? A já Django. A od té doby je to Django, no. Takže tak. Není tam žádná spojitost s tou předchozí předivkou. Ne, vůbec, jakože ani to nemá být jako vtipný, vyloženě, jako jsme mu chtěli říkat jako tak nějak různě. Jasně, ale je pravda, jasně. Že asi by měl mít jméno, aby se na něj už naučil, takže je to Django. Jasně. Tak tady vítáme Django ještě na rozhovoru. On někde spí teda, no. Spí, no, buďme rádi. No, Gabino, tebe na Instagramu sleduje 250 000 lidí, což je obrovský číslo. Já jsem ho zkoušel počítat na prstech a nešlo mi to. Ne, takže si ho vůbec ne. Horko těžko to dá, no. Takže si ho vůbec nedokážu představit to číslo. A pak jsem si vzpomněl, že vlastně 27. listopadu 89 bylo na Václavském náměstí 250 000 lidí, což je přesně ten počet. Tak jsem si našel fotografii. Podívej, takhle, to děsí, no, takhle, já by, takhle by to vypadalo, kdyby se všichni tví followři sešli na jeden mejdan. No, na Václaváku. No, podívej, oni ještě nejsou tady ten ramenci zádu vidět, oni je tam mnohem víc, ale je to trošku v mlze, no. Co? Já vím. Jaký by to, dokážeš nějak vůbec jako představit takový počet lidí prostě? No, moc nedokážu, ale jednou jsme byli v O2 aréně a přesně jsem si říkala, hele, tady je 20 000 lidí. Jenom 20 000 lidí. A je to úlet, že jo? Ani nezvládneš pozdravit každýho. No jasný, no. Já jsem si říkal, že když jsem koukal vlastně na vaše jako videa z toho youtuberingu, tak tam vlastně se ti možná mohly taky trochu zhmotnit vlastně tady ty představy o tom počtu lidí, protože jsem tam viděl ty armády jako dětí v extázi, prostě křičící, vyzbrojení smartfonama, každý chtěl selfiečko a valili se na vás. Mm-hmm. Trošku mi to připomínalo scénu z Game of Thrones, jak Jon Snow tam stojí tam s tím mečem a jede na ní ta jízda. Jo. Je to úlet, no, a jako je pravda, že při těchto těch akcích jsem si hodně uvědomovala vlastně, kolik lidí reálných za tím jedním kliknutím vlastně je. Hele, Gabino, tebe Forbes před 2 lety vyhodnotila jako 21. nejvlivnější osobnost sociálních sítí. Jo, to je skončila si 2 místa před Andrejem Babišem a to se nemusela nikomu dát ani jednu koblihu. Jo, no. Řekni mi jakoby nějaký, protože to by tenkrát bylo 19, což je vlastně strašně málo. Řekni mi nějaký jako hlavní výhody a nevýhody tohodle postavení v takhle nízkém věku. Já mám pocit, že jsem si to ani jako neuvědomovala, nebo furt si to neuvědomuju, protože sice je to strašně krásný, že mě Forbes označí jako 21. nejvlivnější Češku. Je to jako hustý, já se samo sebou ten vliv uvědomuju, takže
toho s ním taky jako nakládám, nebo snažím se. Ale pro mě to nebylo nic jako, že jo, teď jsem 21. Češka nejvlivnější, takže se sem tady všichni ze mě jako pokáknete. No tak jako tím, jak jsem byla mladá, tak jsem si 100% jistá tím, že díky tomu mám teď takový vyhoření trochu. Že jsi vlastně zažila obrovský boom a jo. Najednou jako kam jít dál, víc? No přesně tak, já jsem jako najednou se do toho fenoménu, který začal, tak jsem toho využila a začala jsem to dělat. Tím pádem, i kdybys to tenkrát začal dělat ty nebo kdokoliv jiný a byl bys aspoň dobrý. Já jsem tenkrát měl foťák. Blbý, no. Jenom analog, no a to právě neblbě. tak mám pocit, že jako v tu dobu to tady dělalo tak hrozně málo lidí, že toho materiálu, který se mohl sledovat, bylo málo, tím pádem lidi to vyhledávali a našli si k tobě cestu strašně snadno. Ale výhoda, no, já jsem si prostě jako mladá přišla na super peníze. A seznámila jsem se se skvělejma lidma, který mě doprovázejí dodnes nějakým způsobem. Jako hrozně brzo jsem vlastně začala nějaký biznis sama na sobě. No. A nezbláznili ti peníze, jako dobrý peníze v takhle nízkém věku? To jo, ani ne, protože já jsem jako z normální rodiny. Jo. Jako ne nějak přehnaně bohatý, ani ne nějak chudý, prostě mám super život. Takže nekoupila se zatka kabriolet a zlatý iPhone? Ne, to vůbec, jako. Tak jako, že já jsem hlavně jako vydělávala už předtím daleko větší peníze tím, že jsem jako natáčela. Jasně. Takže, a jak mi ještě nebylo 18, tak naši se mnou hodně konzultovali peníze a jsem za to strašně ráda. Takže když jsem si chtěla koupit iPhone, tak jako jo, kup si ho, my prostě nemáme na to, aby jsme ti koupili telefon v 15 letech za 25 tisíc, přijde nám to zbytečný. A jelikož já vím, že ty rodiče by mi ho rádi dopřáli, kdyby byli takhle, a, tak jsem si ráda ten telefon koupila a měla jsem z toho radost. No, ale, a bylo to takový, že spíš jsem se jako dopřávala tím, jak jsem vlastně žila ještě takový nezodpovědný dětský život u mámy doma, tak jsem si prostě zaletěla tamhle do Lisabonu, no tamhle jsem si zaletěla prostě tohle, že jo, no přesně, na kafíčko, na drinčíček, tak a víš, takový ty klasický věci. Ale pomizej, víte, rychle. No a pomizej, hadříčky jsem tam a najednou nemáš nic zas, že jo. To je vlastně. A ty jsi jedna z těch spoluprací byla a pořád i s Coca-Colou. A to je na jednu stranu úplně učebnicový příklad love brandu. Jako s Coca-Colou musí být radost spolupracovat. Jo, na jo. Druhou stranu Coca-Cola není úplně nejzdravější produkt. A to je vlastně spoustu těch sledující byly děti a mladiství, kteří třeba v tom rozdování ještě nejsou tak uvědomělí jako dospělí. Netrápilo tě to někdy, že vlastně jakoby ty doporučuješ něco, co prostě třeba způsobuje obezitu a problémy se srdcem a takovýhle věci? Jo, chápu. No já si myslím, že pokud je člověk jako pije i jiný věci, než jenom kolu, tak je to v pohodě. A komunikovala jsi někdy třeba takhle jako doslova, nebo si prosím? Já mám pocit, že ta Coca-Cola celkově to tak komunikuje, jakože není štědrovečerní večeře bez Coca-Coly, není pořádné jako oběd, smažák tady bez Coca-Coly. Kdyby třeba řekla, dejte si Coca-Colu a k ní salát k obědu, tak možná to máš tak víc harmonii. Tak bych si to takhle nikdy v životě nedala. To je pravda, no, je to trochu neuvěřitelný. Chápeš, to prostě jako nejde. To je přesně jako, jdeš na burger a co si k němu dáš? Vodu? Nedáš si tu kolu prostě, protože to je vončo. To je pravda, no, ale pak máš 300 kilo. No jasně, no, tak to je samozřejmě na každého uvážení a taky věřím tomu, že ty děti, který mě sledujou, s tím, že si myslím, že jich vlastně už ani není tolik, protože spoustu z nich třeba odešlo nebo dospěli, ale myslím si, že nemají tolik peněz na to, aby si mohli každý den kupovat Coca-Colu jako jasně. A udělali bys spolupráci třeba se značkou cigaret? Neudělala. Ne? Když sama kouříš, že jo? Kouřím, ano, jo. Kouřím. A to už ti přijde moc. A hodně lidí se mi i ptalo, třeba když jsem... Třeba psíko, do večerní večer nebo k smažáku. No vůbec, jako to v žádném případě. Já se snažím ten svůj brand komunikovat jako zodpovědně, no. Jasně. Tak jasně, že se opiju, jasně, že si ty zakouřím. A co, jako já jsem nikdy neřekla, že ne. Nikdy jsem neřekla... Jasně. Že to nedělám, ale prostě nepotřebuju se tím vyloženě prezentovat. Taky když mě někdo vyfotí s cigárem, tak jako no, tak ses to vyfotil, gratuluju ti. Nebo teď třeba kamarádka dělá závěrečný projekt do školy, který má poukázat na to, jak mladí lidi vlastně jsou ztracený sami v sobě a neví, co se sebou a jsou nešťastní a neví proč. Ani to nejsou deprese, ale takový... Já to znám, já taky nevím, proč já nejde pořád. Takový ten jako smutek, když jsi na tý nule a tak si napíšeš tomu kámošovi, se kterým jdeš pít a pak je ti dobře. No jasně. Víš, takže tam třeba taky jako prostě balím brko, nebo tam kouřím a ona říká, hele, to já budu muset zamazat ksichty, ne? A já, hele, jako teď to je prostě kampaň takhle vymyšlená. Ty jsi mě prostě dosadila jako modelku. O no co jde?
Takže občasná propagace drog je v pohodě. Ne, to já vůbec nepropaguju drogy, já to v žádném případě, jenom jako ty věci se dějou a nepřijdeme jako, přijdeme proč, zbytečný proč dělat, že ne, jako, život. Přesně tak, chápu, jako, chápu, proč? Jasně, no. Prostě já se s tím stotožňuju, řekla jsem jí, jo, tohle se mi líbí, protože sama jsem měla takovýhle stavy, ne-li i jako horší, no, jasně. Takže proč ne, prostě tohle mi dává smysl, ona k tomu má právě i kolekci vytvořenou a bude to fakt hezký. Jsem zvědavý. Chtěl jsem se tě zeptat, jestli máš nějaký bizarní zážitky s fanouškama, jak no jsme to tady víš, probírali. Jo, ty kráso. Dokázala jednou, bys vypíchnout něco? Jako jednou jsem šla na záchod v obchodním centru a holka, oh, ty seš Gabča, a já, jo, to jsem. Může se s tebou vyfotit, a říkám, hele, já potřebuji strašně čůrat, tak mě nech vyčůrat a já jdu. A šla se mnou na ten záchod. Do kabinky. No jako fakt vypadalo, že půjde do té kabinky. Já říkám, no tak to snad myslíš vážně, ne, jako to už je trošku moc. No, tak já počkám před. Ale byla zklamaná. A čekala před tou s kabinkou a já, ty vane, jako člověk se nemůže ani v klidu vyčůrat, ale jinak vlastně nemám úplně jako šílený bizáry. Občas jsem tam na mě někdo jako zařval jako teď slova, což je prostě jako nepříjemný. Třeba to je máma, viď? Ale... Když tě vidí z okna. Jako člověk to nějakým způsobem zvládne, no. Jasný. Takový to brečení, že jo. A já, jo, nebreč. Stává se často tohle, jo? No, občas se to stávalo. Já jsem přemýšlel, proč si vlastně za svým youtuberingem udělala tak tlustou čáru, že když dneska si člověk rozklikne tvůj kanál, tak tam vlastně jsou jenom tvoje písničky, nebo jedna vlastně, a ty videa, kde třeba se líčíš, nebo takhle už tam člověk nenajde. Nenajde. Já jsem právě chtěl zjistit třeba nějaký tipy, jak se udělat hezký linky a prostě musím se podívat na konkurenci. Chápu, Heleno, proč? Proto jsem nenalíčenej dneska. Proč jsem to usekla? Já jsem si ten kanál dlouho držela s tím, že vlastně tam nic přidávat nebudu, furt je to nějak jako mnou vybudovaný, takže nevidím jediný důvod, proč bych ho měla jako mazat s takovýma číslem, abych byla sama proti sobě. Jasně. A pak když jsem vlastně jako a tak... Jen pro mě, já tě přeruším, ale může to fungovat, když ty lidi tam byli naučení na úplně jiný typ videí, aby tam teďka koukali čistě jako na hudbu? Víš, jako hele, jestli to jde takhle jako jedna ku jedný převíst? Já vím, o co tě jde. No. Taky jsem s touhle otázkou bojovala. Proto bylo právě ono, že jako... Víš, jako já to jsem přijde, no. Přemýšlela hrozně dlouho vlastně kam, pod kým jako vydám tu moji písničku, když mi skončil label. A co s tím teda teďkon? Tak mám to jako prodat nějakému médiu, nebo to mám jako uploadout na úplně nový kanál, nebo jako co s tím? A bavila jsem se různě s lidmi, a oni, no teď máš kanál, ne? Máš tam čísla, tak co? A já, no tak jo, tak asi máte pravdu. A ve výsledku mě úplně jedno, jestli ty lidi dají zrušit odběr. Mně jde o to, aby to viděli. Máš nějaké reklamace? Aby se to dostalo co nejvíc k lidem. Ať už budou psát, že se jim to nelíbí a tak dále. Ty lidi to viděli, ví o tom, mluví se o tom a to mi stačí. A máš nějaké reklamace od fanoušků, který jako tam chtějí dál ten typ videí, který tam byl předtím? Ne, já jsem už tam koukala na to, hodně jsem to sledovala, hodně jsem byla zvědavá, jak budou lidi reagovat, ale ono přece jenom uběhly 3 roky, takže ty děti, kterým bylo 14, tak teď je minimálně 16, 17, jako záleží, ale nic takového tam není. Samo sebou jsem tam občas něco přijde, jakože proč už natočíš a já vždycky se to jenom otevřu. Zavřu to zpátky. Ty taky hraješ, krom zpívání, a já jsem koukal na výpis toho, kde se hrála na ČSFD, a krom svateb v Benátkách, vlastně hraješ v samých krimi seriálech. No, je to tak. Přitahuje tě Mord a vražda. Jo. Hele, já nevím, jestli mě to vloženě přitahuje. Asi já přitahuju je. Jo, takže jsi takový magnet prostě jako na kriminální věci. Ano, totiž... Já jsem byla jednou na konkurzu na princeznu a tam mi řekl, že se hrozně omlouvají, ale že s tím, jaký mám hlas, že by to jako nešlo. Jo, takže jedině by ta princezna musela třeba někoho pobodat a pak by to fungovalo. No asi jo, a já nevím, já jsem celkově taková jako rázná, tvrdá, takže já se hodím na takový ty přidrzlý typky, který třeba něco málo o té vraždě ví, ale neřeknu ti to ani za nic. Jasně, tak to dává smysl, Ty jsi mi říkala, že teďka i mimo jiný pracuješ v kavárně. Baví tě dělat rukama, jako poctivou práci? Hele, určitým způsobem je to strašně osvobozující. Ve smyslu? Ve smyslu, že jako vypnu, no. Přemýšlím nad úplně jinýma věcma. Prostě, já nevím, no, můj problém největší je ten, že vlastně dneska ráno jsem to zase řešila, že jsem před 2 dny jsem posílala na kontrolu fotku pro klienta. A dostalo se mi zprávy, že to musí být víc roztomilý a barevný a tak dále. Já si říkám, to si děláte ze mě srandu, ne? Tak koukali jste se vůbec na to, co já dělám? Já prostě jako odmítám někomu
se jako vpasovávat do nějaký formičky, jak oni to chtějí, když vlastně do hajzlu, jako ta spolupráce má fungovat na tom způsobu, že jim je sympatický to, co dělám a ten produkt se ke mně hodí. Tím pádem mě oslovějí a řeknou si, jo, pojďme to udělat, když mě je to sympatický, tak řeknu, jo, jasný. A můj největší problém je v tom, že já prostě se nedokážu zaprodat všemu. Mě to strašně rozčiluje, že to lidi dělají. Hmm. Fakt, já to chápu na jednu stranu. Takže všichni potřebujeme prachy. Coca-Cola je pro tebe autentická. To si měla ráda předtím. Ale hlavně takže... už s ní jakoby spolupracuju fakt 5 let. Hmm. Minimálně. Fakt jako hrozně dlouho. Ale takový to, že jako jeden týden tvrdíš, že Baťa je nejlepší a druhý týden tvrdíš, že Rieker je nejlepší. Hmm. Tak prostě to mě úplně jako vytáčí. A tak ono asi jako vytáčí. Z profesního marketingového pohledu víc jako dává smysl držet se jedný značka. Je to prostě i pro to publikum je to uvěřitelnější. No, a víc to podle mě musí fungovat no, jasně, že jo. Ale hlavně jako já chápu, že potřebují lidi prachy. Já mám taky ráda peníze a taky bych je potřebovala. Ale ty vady to neznamená, že budu tvrdit, že používám Huawei, když používám iPhone, chápeš? Tenhle prostě mě to zdarma, takže mě potěším. Mě to strašně jako vytáčí a nedávám to a hrozně mě to rozčilo, že to ty lidi dělají. Ale jestli mají klidný spání pro mě, za mě, já bych ho neměla. Já bych prostě nedokázala těm lidem tvrdit, že používám něco, co mi není sympatický, že jsem se s tím jenom vyfotila, dostala za to XY 10 000. Prostě tohle dělat nikdy nebudu. A to je asi můj největší problém, no. Že prostě se, třeba se jako, neumím se prostě zaprodat. Nebudu jasně prodávat svoje obličeje něčemu, s čím nesouhlasím. Typický příklad s tím mekáčem. Byla jsem pozvaná na casting, šla jsem tam a pak vlastně jsem si uvědomila, ty vade, já nejím maso. Přece nemůžu dělat reklamu na mekáč, chápeš? No jakože, jako kdyby to byl kdokoliv jiný, jakákoliv herečka, tak je úplně jedno, s čím se spojí. Ale já tím, že už mám prostě nějaký ksicht a ty lidi, když to uvidějí, tak já tam budu za sebe, za můj brand, takže... ne za jejich brand, ne za nějakou prodavačku. Já tam budu jak Gabča, jako prodavačka v Mekáči. A to já přece nechci. Takže raději práce v kavárně, na to, že jakoby by mi měli dát hodně větší prachy za to, že prodávám ten svůj ksič, jo. Což prostě, fakt jsem takhle vzala ten dotazník a říkám, ne, já to dělat nebudu. Zmuchla jsem to, vyhodila, odešla. Takže když bych z toho měla raději... minimálně buyout, byl kolik, 80 tisíc? Ty vole, nazdar. A nebudu to dělat prostě. Takže raději jako budeš dělat v kavárně, než abys dělala spolupráci, která pro tebe není přesně autentická. Tak? Jo. Tak Gabčo, ty jsi vydala 2 songy. Budou ano. Další? Už jo, bylo by to krásný. Teď on bude vycházet s Kuakem, což je Rusák, který bydlí Kuak. Kuak. A proč si říká Vladimír Kuak? Já nevím. Prostě, já jsem se na to nikdy neptala. Jo. To je... takový, má nějaký dobrý vztah s kachnama? Nebo? Já vůbec netuším, ale je to Rusák, který bydlí v Praze, současně v Barceloně a jeho rodiče jsou takový, že hodně cestujou a on chodí na international school, takže je takovej hodně rozlítaný, ale je děsně šikovný. Je to 18-letý kluk, se kterým teď bude vycházet track, ale na jeho albu mě vlastně oslovil on. Jsi tam tím, na featu, jak říkají lidi z hudební branže. Jsem tam na featu. A to se nám, myslím, docela povedlo, mám z toho radost. A já bych ho chtěla oslovit na desku, no. Jakože máme rozpracovanou, nebo takhle. A on zpívá nebo rapuje? On je, prosím tebe, on je producent, skládá hudbu, rapuje rusky, anglicky a i zpívá. Šikovný kluk, mladej, ale ještě tam jsou takové věci, které musí trošku vychytat. A tím, že je mladej, tak jakoby mu to odpouštím, ale... Ale až to bude jakoby moje věc, tak to bude třeba dělat někdo jiný. Jakože no, chci jasný. Určitě spolupracovat s ním na té skladbě, ale mixmaster asi nechám na někom jiným, protože ten zvuk je prostě ještě taková složitá disciplína, si myslím. A mám pocit, že do toho člověk musí určitým způsobem jako dospět, aby to slyšel opravdu, jak to má jako bejt. Takže bude pak víc písniček, bude třeba i koncert? Já bych chtěla udělat album, no, do konce roka. Do konce roku? Do konce roku. No. Roka, fuj. Už je únor, vej, tak. No, únor, březenu, začnu. No, ale tvoje muzika, jakoby, ačkoliv je popová, tak není popová tím stylem, jak je v Česku běžný. Není to úplně kytarovka a la třeba čínský Mirai a to, co hrajou český rádia. Ty jsi inspirovala zahraničním popem, nebo jak bys vlastně definoval ten žánr muziky, kterou vytváříš? Je to pop, 100%. Akorát v Čechách je pop prostý slovo, no, protože, a teď nikoho neurážím, ale pop tady, právě, no. Pop tady prostě jako neumějí lidi dělat. Já se omlouvám, ale já jsem objela dva songwriting campy, ale setkala jsem se zahraničníma producentama, který
to umějí udělat tak, aby to bylo dobrý. Víš, že jako vlastně já jsem vždycky jako pop nikdy dělat nebudu, ježiš, vy jste se zbláznil, tak to vůbec jako alternativu, to vůbec, to jako, to nemůžu. A takže chceš tady naučit lidi na západní pop? To já jako nevím, mise. Já bych spíš chtěla naučit lidi poslouchat dobrou hudbu, to jo. Je celý. A tvoje hudba je dobrá? A jako, no já věřím tomu, že je dobrá, jinak bych to nevydala, jinak jasně. Bych se zatím nestála. Jo, je to dobrý, určitě je to dobrý. Zaspíváš nám ochutnávku nějaký svý písničky? Ne, já, to já mám rád to, malování. To jo, jasně. Nebo když můžeš malování od divokýho byla, to je taky dobrý. Jo, to taky v pohodě. No, já nevím. Já, to můžeš zrecitovat. Já se furt jako nechci ani vyhranit jenom pro jeden styl. Já mám pocit, že já jako poslouchám tolik hudby a přes elektro, po soul a po rap a R&Bčko a všechno dohromady a myslím si, že ten pop je kouzelný v tom, že se dají vzít populární zvuky, jakože zvuky, které se používají v těch běžných rádiových písničkách, jasně. Ale obohatit je o něco jako alternativnějšího, nebo něčím to jako vyšperkovat. Nevím, třeba přesně to moje painting, to je takový jako techno house, takový jakože pomezí, jako divno, tyjo, celé to tvrdý vlastně. A ta druhá věc je už taková fakt jako popovka, no. A já nevím, v čem chci zůstat. Já se to budu tak nějak zkoušet, to uvidíme. Budeš někdy. Bude no, tak já skoro rapuju v tom painting, že jo? To je pravda, no. Takže, ale jako opravdu repovat. Jako opravdu repovat asi nechce, no. Ne. Nechám to Charlotte. Tak jo, má to zvlášť. Nechám to Charlotte. Tak jo, tak zdravíme Charlotu a pro dnešek končíme. Tak díky tak za rozhovor, no, Gáby. Tak to jsem se těšila, že se trošku víc tady popovídáme. A to hrozně uteklo, no, to bylo trošku dlouhý, víc, víš. Mě to, jako, budem trošku víc diskutovat. Sorry, no, jsem asi byl moc hodnej. Mějte se krásně, díky za rozhovor a adie. Čau. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu OneTV.cz, ať nepřijdete o další skvělá videa.